Příjemné dopoledne, dámy a pánové a vážení návštěvníci Krkovských Slavností. Dobře se zatancoval, zazněla písnička o Krákovských chlapcích, tak vám asi došlo, že teď vám tady chvilku budou krátozpívat Mrákováci. Stejně jako loni, i tu ten pořad je trochu pozvánkou na naší odpolední hejtu v Krákově a potom na večerní pořad tady pod Krkovským hradem, kde tuhle chlapcí z muziky budou slavit už 40 let jejího trvání. No a když jsme u toho slavení, tak my tady na Slovensku máme furt co slavit, že jo? Tady jsme jeden z nejslavnějších krajů, kudy kráčely dějiny a oslavní události tady nikdy nebyla nouze. A tak my jsme rádi trošku připomněli výročí pobytu Boženy Němcových tady u nás na Slovensku v Domažlicích, Mrákově a ve Šerubech. Ale nebojte se, nebudeme tady rozebírat její literární dílo, dokonce nebudeme ani vyzdvihovat její úlohu v národním obrození, možná ani její romantickou duši, která jí dost často komplikovala život, to by se smělo stejně až po 10. hodině, ale až po ty druhé 10. hodině. Ale byla by škoda si nepřipomenout, že je tomu 170 let, které jak to povídali Srečkové v hospodě, co to pamatujou, kdy Božena Němcová trávila na Chodsku nějaký čas a byla první, kdo představil naše Chodsku národu, ale hlavně ona je představila nám chodu a my jsme si potom najednou uvědomili, že jsme něčím zajímavý. A musíme to udělat i v Rákovský, protože tady městí ty to dělat nemůžou, my tady rádi neměli, alespoň městí paníčky ne, protože ty tenkrát v polovině 19. století byly přivázaný dost pevně k plotnám a ke kuchyním a ona je tady provokovala tím, že si tady korzovala po náměstí, ale zase na druhou stranu tady její domácnost asi nebyla zrovna nejvýstavnější. Ale v Mrákově a ve okolních vesnicích, kladstavicích ve Stráži, se cítila jako ryba ve vodě. Uměla s lidma jednat, bylo jí mezi lidma dobře a těšila se její velký přízni. A já mám palubku na zeleným důku, je celá od větru napukaná. Až já se odbíju, já si jí pobíju, já si jí pobíju, šindálkama. Muziky hrajte nám, já ještě krýca hrám a slin ho nestratím, já vám ho dám. Muziky vyhráli, my jsme tancovali až do rána. Thank you.
Četlo po večere, po polovině 19. století nebyla vůbec žádná samozřejmost takhle číst po večere, že by lidi četli. To je stejně jako dneska. Dokonce kvitovala, jak obec odebírala vlastenecké noviny pražského Postla, Českou včelu, ve kterých dokonce sama publikovala, tady taky mohla být ráda, že jo, protože když v těch časopisech publikoval, tak či být odběratelů, tak mohl kábl nějaký fuchník za autorský článek. Ale to není důležité. Víte, to, co tady předvádí na muziku, tam se písničky, to s Němcovou nemá nic společného, to je úplně jiná historie. Božena Němcová se věnovala sběru slovenského folkloru. Ona se zajímala o vyprávění starých příběhů, o pohádky, o pověsti. A každý její aktivitě vlastně máme klenot v literatuře, jim se může píšit málo který národ v Evropě. A ona to dokázala sebrat, že díky tomu, že měla velmi vzřelé vztahy s místním obyvatelstvím. A tak vlastně ta naše literatura se může písnit obrovskýma zajímavostma, obrovským bohatstvím. A právě velká část z toho pochází u nás na Kosu, na což můžeme být právě pyšní.